place to find the lovers at the bar is where I go. Me and my friends at the table doing shots, drinking fast and we can talk slow. Come over and start up a conversation with just me, and trust me, I'll give it a chance. Now to my hands, stop and the man on the jukebox, and then we start to dance. And I'm singing like, girl, you know I want your love. Your love was handmade for somebody like me. Come on now, follow my lead. I may be crazy, don't mind me. So push and pull like a magnet. Natálko, ať se ti daří. Natálko, dobře.
Řečkovačka Kačenka Haufová. Kačenko, poslední. Gratuluji. Předškolačka Barunka Bezníková. Barunka poslední. Předškolák Honzík Herman. Poslední. Honzíčku, pasuj tě na školáka, ať se ti daří. Honzíku, gratuluji. Honzíku, gratuluji. Honzíku, gratuluji. Předškolák Marek Hrazděra. Předškolák Jareček Júza. Gratuluji. Předškolák Mireček Júza. Gratuluji. Předškolačka Hanička Vočková. Haničko, gratuluji. Jak jdou, já jsem myslela, že jdou a bez to nikdo neví. Předškolák Míša Kepálek. Předškolačka Anička Barboráková. Aničko, gratuluji. Předškolačka Lenička Jelínková. Předškolačka Hanička Kapocová. Toho Mariosu. Předškolačka Kolárka Kapocová. Předškolačka Klárka Metková. Klárka,
Předškolák Štěpánek 20. Předškolák Matýšek Otáha. Předškolačka Tereska Štandová. Předškolák Tadeášek Tesař. Předškolák Jonášek Trojan. Předškolák Procůpek Trojan. Odvahu, představili se nám všem, že to už opravdu zasloužil do té velké základní školy. A chtěla bych poděkovat královně, že nám tak nádherně pasovala naši předškolák na školách. Děkuji královně. Ale jsem ho tady zamlítil.